Fucking hola. Nice beat. Atención. Hola. Turbo. Turbo. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Fire. Hello, baby. Eine irre Fahrt ist es hier. Der absolute Wahnsinn. Das ist der Hammer. Můžeš vystupovat. Tady máš pak brýle. Dobrý, pojď. Tak dobrý? Skvělý. Dávám tak 75%. Paráda. Tak to... Ale samozřejmě, jak jsem byl na tom extrému, tak to se nedá k čemu vyrovnat. Nebo za to, co jsem zažil v životě. Takže extrém zatím nejlepší, jo? Atención. Hola. Turbo. Turbo.